veřejnost se dělí na dvě skupiny. Jedna je takzvaná odborná veřejnost, ta ty naše díla jakoby dlouhodobě odmítá, že tohle mě, ta odmítavá reakce mě nepřekvapila. No a pak je tady obyčejná veřejnost vlastně, mezi kterou se řadíme a pro kterou tvoříme, a ty lidi jsou nadšený. Ten film je obyčejný, lehký, low budget, prostě ze strašných problémů a kompromisů dělaný, a je dělaný hlavně s radostí, obrovskou schutí. Takže nám je jedno, jak se píšou scénáře, jak se točí filmy vlastně, nezajímá nás nějaká v tomto odbornost, myslím, že mi dáme jenom famu, mi stačí na to, aby věděla nějaký základy. A jde o to se pobavit a pobavit ostatní, takže tohle to se povedlo.